Dámy a pánové, tedy s menší vsuvkou od Devio se tady vhlásíme už z prvního kola mezi týmem Erines a Esuby. Jak vidíme, tak Esuba teďka se dostala k prvním doufragům v tomto prvním kole. V tuto chvíli to Erines na té CT straně budou mít o něco málo těžší, protože v tuto chvíli už je pouze Twist, Blade a Tomsik, s tím, že Twist má pouze 31 životů a hráči Esuby už mají tak nějak dobitý ten náčkový plant, takže pro nějaký ten retake to teďka tady toto trojce hráčů bude mít strašně obtížné. Každopádně uvidíme tedy, jestli Esuba zamíří do toho grand finále už opravdu bez nějakých problémů. A nebo Erines, jakožto tedy tým, který si pikl tady tuhle mapu, ještě nějakým způsobem začne také úřadovat a ještě se nám to třeba nějakým způsobem zdramatizuje. Tak to doufáme, že aby se to zdramatizovalo. Na mape Mirage, bohu jako si tam neporadili ze Subou. Uvidíme na této mape, tato mapa je taká, že může vyhrát hocikdo. No a bomba už pípa, vidíme, že už náčku to je plentnuté. Ako si avizoval, a hráči z týmu Esuby hľadajú hráčov z Erinesu, ktorí sú pozakepovaní kade tade, naháňajú ich po T-spawne. Môže vidieť teraz akurát, a Henky sa otáča, ale pozrite sa, nahitoval ho na 9 HP, ale Twist bol v tomto šikovnejší a Henky umiera. No hlavne Twistery si tam dali jeden knife, to znamená tisícovka na jeho účet, a to je tam samozrejme hodne vidieť. Hráči strany NS teďka budou forsovať a docela dosť mi zajímá, co si nakonec Twist koupí. Je to Famas, což je do druhého kola, přestože ste prohráli, opravdu krásná zbraň. No a uvidíme, jestli práve Twist tady tuhle zbraň nejakým spôsobem dokáže využiť. Jak môžeme vidieť, tak netka čtverice hráčů ze strany tedy CT pokračuje na ten náčkový long a pouze opuštěný hráč na Bčku, kterým pokud se nepletuje Blade, tak ten se tam tedy nachází jakožto opuštěný hráč na Bčku, kdyby se tam náhodou něco stalo, ale bomba teďka leží spíše tedy směrem k midu, takže uvidíme, kam nakonec tedy zamíří. Hráči se tedy z longu stáhli trošku zpátky, jeden z nich teďka, nebo dva z nich pokračují směrem k midu, uvidíme, jestli tam půjdou i za tento smoke, protože tady by to mohlo být všelijaké. Nakonec je tady boost, díky kterému samozřejmě Twist, který stojí na svém spoluhráči Azardovi, vidí krásně i na ten short. Přichází tady dva granáty, které rozitovaly právě oba dva zmíněné. Twist 84 životů, Azard 71. A my tedy uvidíme, jakým způsobem to teďka tady tato 40 hráčů zvládne. Nakonec tady umírá první Caparzo, ale Blue to tady hezkým double killem vrací. Henky se k němu přidává a znovu je tady situace 4 versus 2, ve které by Esuba si měla už dokráčet tedy k druhému bodu. No a vidíme, že ještě hráč Tomsik půjde pomalý cez long do chrbta dvom hráčom, ktorí sú na mide. Vidíme, že jeden hráč už ide schody a to je Benky, ktorý chce troška pozrieť, či náhodou niekto sa tam nechádza, aby pokryl chrbát svojim spoluhráčom, ale vidíme, že Tomsik aj so svojím spoluhráčom Bordelom idú obidva cez long a dokonca idú až cez T-spawn na Bčko. Hráči už z týmu Esuby akurát môžu plentovať na tom Bčku, nemajú tam nikoho a uvidíme, či Tomsikovi a Bordelovi sa podarí urvať nejakú zbraň. Pochybujem, že nejako agresívne pôjdu do toho. Vidíme, že Henky pomaly volkuje na T-spawn, ale má tam dvoch hráčov, ktorí to majú akurát do crossfire-u. Takže neoplatí sa mu tam nejako vybehnúť, ale už tam pomaly volkuje Henky. Víme, že či aspoň zabije jedného hráča, ale nepodarol sa mu. Avizovaný crossfire im pomohol. Bordel zabíja Henkyho a Monty vie, že sa tam nachádzajú obidvaja hráči. Tak vyčkáva a bude sejovať. Tady ještě uvidíme, jak Monty se radši podívá na tu bombu, jestli tady náhodou nějaký ninja nepřišel. Ne, nakonec tady nepřišel a Bordel s Tomsikem, oni před sebou vidí to AKčko, které by rozhodně si chtěli minimálně na konci tady tohoto kola vzít, ale nejsem si jistý, jestli se jim to úplně tak dobře povede. Nakonec oba dva z nich umírají, možná opravdu to lákadlo tím AKčkem, které tady leželo, bylo dost velké na to, aby se posunuli a to je nakonec stálo ten život. Druhý bod každopádně už teďka svítí na straně Esuby, no a Erines budou muset tuto chvíli tedy zvolit to eko, aby si ve čtvrtém kole nakoupili už alespoň nějaké ty M4, protože jak můžeme vidět, Esuba už do tohoto třetího kola je připravená jak kdyby to bylo proti fullbuy. 4 AKčka u Caparza, jedno vipo, tady opravdu není co řešit a možná by byla velká škoda pro Esubu, kdyby teďka ztratila nějakou tu zbraní, protože to by byl velký problém minimálně pro jejich ekonomiku a Blade se o něco takového pokusí, ale pouze s USPčkem to bude mít hodně složité. Nakonec ale zabíjí Henkyho a tím pádem otevírá celý tady toto kolo. Bomba je ale položená a 4 hráči teďka se budou snažit tak nějak saveovat, tedy zachraňovat a hlavně defendovat právě tu položenou bombu. Jeden z hráčů Tomsik dostal to AKčko, uvidíme, jestli se ho pokusí využít, anebo naopak, tady opravdu prostě jenom, dobře, tady Hazard se tady trošičku hraje. Celý dát boost. S Twistem tady měl být možná takový ten boost, který mi hodil Twista trošičku dál, aby si ho právě Caparzo nevšiml, ten ale byl připraven. No a díky tomu tady máme, myslím si, že zase už rozhodnuté kolo, přestože žije 8 hráčů, tak si myslím, že tady ta bomba už prostě vyboukne a Blade z 20 životy si možná tak rozstřílí alespoň z části jednoho z hráčů, ale to už bude tak nějak všechno. Benky si také s Montym připisuje po jednom fragu. No a Tomsik opravdu, jak od Blade tedy získal tohle AKčko, tak ho i savene do toho čtvrtého kola.
kola a v tom už si i zbytek hráčů ze strany RNS nakoupí nějaké ty lepší zbraně. No a SUBA, ako môžeme vidieť, začína zatiaľ veľmi dobre. Je to 3-0, ale teraz môžeme vidieť na strane RNS full nákup Bordel za VP-čkom a ostatní hráči. Máme tam 3 M4 a 1 AK-čko. Uvidíme, SUBA zvolila teraz takú taktiku, že pôjdu asi všetci midom. Vyzerá to tak, že by šli shorty. Áno, sú shorty, ale vidíme teraz akorát trojicu hráčov týmu RNS na longu. Schody vôbec nie sú kryté. A hráči už sa rozostavili, jeden pri sidoch, jeden ide pomaly na CT a to je twist. No, neviem. Nemajú bohy ako pokryté, si myslím, že to Ačko. Keďže Twist akurát tak bude jeden stiahovať na CT, ak by mu tam nahádzali nejaké tie fleše. A jediný hráč, ktorý tam ako tak pozerá, je Bordel a má síce AVPčko, ktorý je na šikme a teraz akorát hráči skáču na CT a Twist zabia Montyho, ešte zabia ďalšieho a to Henkyho. Pozrite sa, famozňa, Bordel teraz misuje a Blue medzi tým zabia Twista. Takže máme už len trojicu hráčov z týmu SUBI. Bordel zas opäť misuje a už ostalo mi len 19 AP, nemá síce Kevlar, ale má AVPčko, takže stačí mu jeden hit, ale BQ zabíja Bordela a ešte medzi tým Blady to zabíja BQ a Blue zabíja Bladyta, takže výmena fragov a máme to 2v2, Kaparzo s AVPčkom na tom Ačku stále je a uvidíme, či sa mu podarí zabiť niekoho a Kaparzo umiera, ruko Hazarda a pozrite sa, Hazard famózny Molotov hodil na ten plant a Blue horel, takže Tomsik môže kľudne defúzovať a RNS mali nákup a získali kolo. Podobně tedy jako na první mapě, kterou byla tedy Miráž, tak i tentokrát se RNS dostali hnedka v tom prvním full buy k tomu důležitému prvnímu bodu. Každopádně poté zase přišla hodně dlouhá lajna bodu ze strany SUBI. Uvidíme, jestli tomu bude i na této mapě, protože jak už jsme řekli, první mapa byla Miráž, ta byla opravdu ano. Jednoznačná a byla samozřejmě pikem ze strany SUBI. Tohle je druhá mapa, ta je pikem RNS a tady by opravdu měli úřadovat, pokud se chtějí případně podívat na třetí mapu a tou by byla rozhodující cache. Áno, áno, vidíme zase rozostavenie SUBI, dvojica hráčov je v katoch, vidíme v spodných katoch už je bomba a pozrite sa, midom si takto hráči len tak ľahko prechádzajú a to je Kaparzo, ktorý teraz misuje hráča na Ačku a to Twista. Ajajajaj, toto není dobré, a Kaparzo umiera, ešte tam je Blue. Uvidíme, či Blue si zoberie AVPčko alebo pôjde za kačkom. Vyzerá to, že ide za kačkom, ale pozrite sa teraz, famos z neho zabíja na tom CT spavne. A máme situáciu 4v4. Hráči stiahujú naspäť na top mid a vyzerá to tak, že SUBA pôjde po schodoch na to Ačko a vidíme jedného hráča na longu a to je Bordel, ktorý je za AVPčkom pri aute schovatý. Celkom dobrá pozícia na toto, neviem, čo tam budú hráči čakať, ale ešte jedného hráča máme v katoch a to je Henky, ktorý je pripravený vybehnúť na to Bčko, takže ešte je to možné, že SUBA zvolí taktiku mid to B, ale vyzerá to asi, že aj pôjdu mid to B, lebo už hráči sú pripravení smoknúť mid, ale už aj smokli CC spam, takže môžu teraz kľudne vybehať na to Bčko. Sú tam dvaja hráči a to je Tomsik a Hazard a pozrite sa, poradili si s obytovými hráčmi, ktorí boli nabiť ešte cez horné katy, idú dvaja hráči a to Henky, ktorý taktiež umiera, ešte tam bol Benky, ale Benky ešte stihol zabiť Tomsika a Hazard zabia posledného hráča týmu SUBI a tým pádom RNS získavajú druhé kolo. RNS získavajú druhé kolo a z nejväčší pravdepodobností, pokud nezaváhají, by měli získat i to třetí, protože když se podíváme na ekonomiku ze strany SUBI, tak tam je to maximálně na nějaké ty pistole, řekl bych i bez Kevlaru a helmy, takže tady toho opravdu nekoupí hodně. Jsou tam nakonec jenom P250 a teky a jeden tady Kevlar u Montyho, který tak nějak jenom srovnal ekonomiku se svými spoluhráči. Na druhé straně jsou tam, AKčka, jsou tam M4, dokonce i jedna MP7, a tady tohle je tedy opravdu rychlé kolo. Poslední banky se tady bude snažit střílet alespoň jedním z hráčů, ale to se mu nakonec nepovedlo. Vy jste všiml tohoto hráče v rohu a toho také poslal k zemi. No a my tady máme vyrovnaný stav utkání 3-3 a za malou chvíli by se klidně RNS mohli dostat i do vedení, pokud porazí SUBU v tomto plném nákupu, který v tuto chvíli SUBA má. No já jsem hovoril, že tato mapa je přece taká, že může vyhrať hociaký tým, lebo tak to se dají velmi dobře stěhovat na té plenty. Kaďaké taktiky celkom sa dajú vymýšľať jednoduché a uvidíme, ako sa to vyvinie ďalej. Vidíme, že teraz akorát 500 hráčov SUBI pôjde cez long. Vidíme, že na longu nemá nikoho tým RNS. Nemá tam nikoho, akorát je tam Blady, to ktorý je za smoku a má tam už troch hráčov naskladaní za tým smokom, dokonca už štyroch. Jeden hráč ide cez mid a to je Monty, ktorý pôjde cez schody a stretne sa tam s jedným hráčom. Ale je tam smok, takže bude prebiať cez smok. Ešte medzi tým Kaparzo a Henky zabijajú dvoch hráčov na tom Ačku, takže Ačko je čisté. Ale je tam ešte Twist, ktorý je na schodoch a robí tam problémy. Bomba už pípala na tom Ačku, štvorica hráčov je tam pripravená. Ale teraz Twist hodil krásny flash, ale Henky aj tak vo fleši zabíja Twista. A tým pádom ostali už len dvaja hráči z RNSu.
a to Hazard a Tomsik. Hazard a Tomsik teďka mají hodně špatnou situaci, protože bomba opravdu tiká, proti čtyřem hráčům se dobývá v podstatě jakýkoliv plant strašně složitě. No ale Tomsik to tady ještě opravdu zkouší, zabíjí alespoň Kaparza, ale toho času asi není úplně dost, oba dva hráči už se pomalinku a jistě stahují, což je samozřejmě velká škoda, ale na druhou stranu sejmout dvě M4, nebo jedna M4 a jedno AKčko je opravdu důležité. Mají k tomu ještě defuse kit, mají k tomu i Kevlar a vestu a dokonce každý po jednom molotovu, takže úplně ideální kombinace na to, aby byli vyzbrojeni případně do toho dalšího kola. Henke tady přežívá pouze ze 7 životy, ale přežívá. No a čtvrtý bod nakonec tedy jde jako první na tým, k týmu Esuby, která tedy stále vede i na druhé mapě, kterou je Dust 2. Potřebujeme se, jako jsou hráči na tom zoskore. Vidíme, že za stranu Jariné zvědě Hazard s 9 fragmi, na druhé straně Suba, tam Blue so 7 fragmi. Ještě je začátek zápasu, takže ještě hráči nemají bohu jaké vysoké skóre. No a vidíme teraz, pozrite se na longu, tam budou fighty a Blady to tam natrafil na hráčov z Esuby a umiera tam, ještě aj Twist zabíja Henkyho, přišel tam pomoct a Blue zabíja Twista a už ostal jen dva hráči z Erines. A Esuba dobila Ačko, můžu k němu plentovat, uvidíme, co tyto dva hráči vymysleli, dobí dva C shorty. Nevím, či to je dobrá volba, i spolu, radšej sa mohli rozdeliť, jeden long, jeden short, alebo ísť aj na CT. Uvidíme, ako sa im podarí, Hazard hodil tam krásny smog, tak teraz môžu kľudne prejsť ten smog, ale pozrite, teraz akurát hity dostáva, Tomsik na 25 HP cez ten smog, veľmi famozne, a Hazard dostáva boost do svojho spoluhrača, taktiež Hazard dostáva hity na 18 HP, takže toto sa im vôbec neoplatí, z bomba už pipa, štvorica hráčov proti ním, musia aj saveovať. To je zase opravdu škoda. Hráči evidentně byli možná spatření skrz ten smoke, možná tam byla nějaká mezera, protože vždycky v podstatě kdykoliv se dostali na ten správný roh té krabice, tak tam vždycky jeden z hráčů vystřelil a přesně trefil svého soupeře. Hazardovi tím pádem zbylo tedy pouze 18 životů a Tomsikovi 25. No a oba dva tedy se pokusí znovu tedy sejmout tyto dvě stejné zbraně jako v minulém kole, což se jim tedy podařilo, ale Bury nepřichází, ty si naopak bere zase na svoji stranu Esuba a Henky si teďka dokoupí jednoduše a AKčko, aby zase tam byla taktika 4 primárních zbraní a k tomu jedno vypo, s tím, že tam je jiný rozdíl a to je v tom, že Monty nemá AKčko, ale má tedy M4. A na druhé straně tentoká vidíme už dokonce jenom bordela s 5-7, což rozhodně není ten úplně nejlepší nákup. A také dva hráči v horních katech. Takže uvidíme, jestli ti dva nějakým způsobem něco vymyslí. 4 hráči se nacházejí na longu, ale to Monty, který otevírá, takže právě některý z hráčů bude muset rotovat směrem k tomu Bčkovému plantu, protože tam se v tuto chvíli nenachází vůbec nikdo. No ale hráči tam zatím také úplně nemíří, ti zatím také vyčkávají, nejsou si jistí, jestli tam náhodou někdo z nich neproběhl. A to zatím tedy samozřejmě není pravdou, protože ti se teprve nachází na midu. Teď se pomalinku jeden z nich dostává směrem tady k tomu Bčkovému plantu. Je to pokud se nepletu Twist, ale ten a tam bude mít proti sobě teďka přesilu hnedka dvou hráčů ze strany Esuby a uvidíme, jak to tady nakonec dopadne. Monty zabije Twista a Bčkový plant je tedy v tuto chvíli dobit. A Benky se tady ještě zkusí podívat na jednoho z hráčů na Ačkovém plantu. Tam by mohl být Tomsik a ten mu poslal hezkou hlavu, ale nemá AKčko, to znamená, nezabije svého soupeře na jeden zásah, jako by to bylo právě u této zbraně teroristů. Blade to ještě srovnává nebo snaží se srovnat. 4 versus 3, stále lepší pozice pro Esubu, to už zase tiká bomba a to je hezká lava, bordela, ale hnedka to tady vrací Blue, takže hezká lava i zpátky. No a teďka už pouze Blade s Tomsikem se ještě o něco málo pokusí, Blade by tady za malou chvíli měl uvidět jednoho ze svých protiráčů, tím je Blue, ne, ten se nakonec ještě stále trošičku jinou pozici. Podívej se tady ještě znova na tu bombu, no a nakonec tedy Blue odejde spíše na ten mid, protože ten ví, že už je dobit, tam už se jenom na nejbližší pozici nachází Tomsik a ten by to tady ještě nějakým způsobem mohl zdramatizovat, nejsem si jistý, jestli teďka mohl vidět hlavu Montyho, nakonec opravdu byla spatřená, těžko říct, jestli Tomsik ještě přežije, protože ještě ze shortu by mu tam mohl přijít jeden z hráčů, ne, nakonec ne, ten už tam také nebyl. A tím pádem tedy bot jde na stranu Esuby, no a zase dvě zbraně sejvnuté, teďka je to opravdu tři kola po sobě, kdy Erines neumřeli všichni, vždycky dva z nich přežili, dva z nich sejvili ty zbraně, ale prostě bez těch bodů to nejde, bez těch bodů to takhle prostě nejde hrát. Kaparz opět svoje oblíbené VPčko a Esuba má namírený z midoma long, takže splidej a vidíme tak dva digly na straně Erines, no. Dvaja hráči na bečku, dvaja na longu, ale pozrite, teraz akorát Blady to zabíja Henkyho na tom longu, čiže hráči ze Suby stiahujú to všetci na mid. Monty ešte bude kryť spoluhráčov do chrbta, aby to nikto nenabil a Blue zabíja Twista na shorte, takže kľudne môžu prejsť na Ačko. Pozrite sa teraz, famózne dobre zahraté na tom Ačko, Ačko je úplne čisté, vidíme, že akorát dvojica hráčov je na longu a Monty zabíja
bordela, ešte Blady to pomaly volkuje cez smogu, natrafí na Montyho, ale Monty ho nahitoval na 34 HP a Monty vyhráva túto situáciu 1v1. A teraz Hazard pomaly, ale isto volkuje im do chrbta na tom šorte, je tam trojica hráčov. Ešte na plente je jeden schovatý hráč a to je Tomsi, ktorý teraz akorát stiahuje na CT spawn, dostal tam molotov a ešte aj nejaké tie hečka. Monty ide naspäť na ten long reach chrbát, ale ide do pitu. Dostane plant na ten pit, ale nie, Benky to plantuje takto na tesno ku bedni. Má tam Tomsika dole na CT, Hazard je schody. Takže, má tam obidvoch hráčov a zabíja Tomsika, ešte má posledného hráča Hazarda. Hazard má síce len Deagle, ale vidíme, že Monty 34 HP, Benky 6 HP, takže stačí mu po jednom náboji. A vyhrá toto kolo, už teraz Hazard má momentálne AVPčko, ktoré ide save, alebo bomba už dosť pípa, takže... Musí sevnúť a Suba získava 7. kolo. Čtvrté kolo, ve kterém Enines opravdu tedy zase sejvnou alespoň nějakou tu zbraň. Je opravdu velká škoda, tady oba dva hráči byli hodně rozhitovaní, to samozřejmě byl Hazard tuhle chvíli za prvé nemůže vůbec tušit a za druhé opravdu to vypoje taky strašně důležitá zbraň, takže si myslím, že udělal přesně to, co měl. A také v tuto chvíli můžeme vidět Hazarda na vrcholu tabulky, pouze tři ty hvězdy, jakožto ocenění za MVP v daném kole má tento hráč, to znamená tři body, tři hvězdy u tohoto hráče. No a na druhé straně 11 fragů Blue, potom už to tam tady trošičku souběžnější, 6 fragů Monty, Benky po 5, no a Kaparzu s Henkym po 4, takže tam je to také opravdu hodně vyrovnané. No ale body jsou teďka v tuto chvíli zase hlavně na straně Suby, která se zase dostává do trošičku většího vedení. No a Twist si koupila UGčko, což si nejsem úplně jistý, jestli to ta správná zbraň, kterou si koupit chtěl, ale zatím tady vidíme hlavně Bordela, který otevřel hezky dvěmi fragy a tohle by zase mohlo být kolo, ve kterém by úřadovali nějakým způsobem spíše tedy čeští hráči ze strany Erines. Vidíme, že Blue so svojím spoluhráčom pôjde asi schody, taktiež ešte je tam ďalší hráč a to je Benky, ktorý už ich tam čaká. Alebo že by to otočili, vyzerá to, že to otáčajú na bečko. My tu by, áno, je tam smog na CT spawn, takže dvojica hráčov je pripravená na tom bečku zo strany Erines a to je Tomsik a Hazard. Tomsik teraz akorát dostal nejaké tie hity. Hazard pozerá dvere, Tomsik pozerá okno a hráči už tam teraz zabiehajú. Twist zabíja jedného ešte do chrbta Benkyho, Hazard zabíja Blue a ešte Henky zabil obidvoch hráčov na bečku a bečko vyčistil, takže teraz môže kľudne plentuť. Hráči z týmu Herine sú dosť ďaleko od neho, ale Henky má len 53 HP a proti nemu sú traja hráči. Vidíme, že jeden hráč ide cez katy a to je Blady to, ale bordel zlikvidoval Henkyho, ktorý sa ukázal v dverách alebo v okne. V okne a tým pádom Herines má štvrté kolo. Erines získává čtvrté kolo, těžko říct, kolik potřebuje Erines v té první polovině získat kol, aby tak nějak porazila v té druhé Esubu, protože, jak už jsme několikrát řekli, většina těch českých týmů, československých týmů samozřejmě, tak má ráda a raději ty CT strany na všem, téměř všech mapách, spousta map se nám teďka hodně vyrovnává, takže tady to určení, jestli je to CTT mapa, to už se v podstatě v dnešní době vůbec neřeší, prostě je to na celku a na tom, jak mají naučené buď to ty defenzivní strategie, anebo naopak ty útočné. My tady každopádně máme tedy 12. kolo, Tomsi, který pouze s Deaglem, ostatní hráči mají o něco málo lepší zbraně, jsou tam dvě VIPa, Twist stále s AUGčkem a Blade tedy s AKčkem, oproti něm jsou tam tedy 4 AKčka a Kaparzo tedy pouze se scoutem, ale tedy všech pět hráčů tedy, scoutem, tedy s AKčkem. Scout si tam Kaparzo jenom na malou chvíli tedy koupil, aby mohl případně hitnout nějaké ty hráče na tom midu, to se každopádně nestalo, ale hráči už teďka hezky nabíjají na ten Bčkový site a tohle vypadá zase i dobře spíše pro tým Esuby, protože ta v pěti hráčích už dobila Bčkový plant, tady dokonce dva hráči srazili, oba dva koukali přes ty svoje skoupy a nakonec je to Bordel, který ještě využívá svého VIPa, ale do těch čtyřech hráčů se hráčům moc nechce, Twist využívá taky ten skoup u AUGčka a zabíjí Montyho. Ale jak můžeme vidět, zase musí ustoupit. Získali kolo a teďka musí ustoupit, protože prostě proti třem, původně čtyřem hráčům na tom Bčkovém plentu se to prostě nedá dobít. Takže Suba získala 8. kolo a tým pádom tuto stranu za tečka vyhrávají. No a uvidíme, jak se to ještě dále vyvinie. Pozrieme se, jak jsou hráči na tom zo skore. Vidíme Blue 12 fragů, Twist 10 a taktěž ještě Hazard má už 11. Fragu na svojom konte a 3 hviezdičky, ako si spomínal. No a Erines sejvili tieto 3 zbranie, uvidíme, či do ďalšieho kola sa im to oplatilo, či dokážu vyhrať ďalšie kolo. A čo sa týka Esuby, vždy, keď som si všimol, tak Monty vždy má strašne dobrú ekonomiku, on máva stále z nich najviac peňazí na svojom konte, síce teraz momentálne akurát nemá dostatok tak peňazí, ale vždy on má dostatok, môže dropovať svojim spoluhráčom a bordel, teraz misuje na tom T-spawne. Toto možno aj na toto doplatí.
Teďka uvidíme, jestli tady bordel nahoru neschytá jako tu hlavu, ne, nakonec také ustoupil Caparzo, ale nakonec nějaký ten zásah chytal na 30 životech, takže alespoň takový náznak nějakého toho open fragu ze strany Rennes přišel, ale Caparzo tady za 30 životy také to svoje vypo ještě může několikrát využít a určitě se o to v tuto chvíli také pokusí. My tady každopádně máme tady poslední tři kola v té první polovině, Suba už tedy získala větší polovinu těch kol na svoji stranu, no a tím pádem stejně jako na té první mapě, tak také na té druhé se už po té první polovině může radovat minimálně toho dosavadního vítězství, ale to vítězství musí být potvrzeno samozřejmě těmi 16 body na její straně, což samozřejmě v tuto chvíli není, v tuto chvíli jsou v té polovině a uvidíme, jestli si ještě té první polovině připíšou nějaký ten další bod, protože to oni přesně potřebují, ale na druhou stranu RNS nepomýšlí nad ničím jiným, ty také chtějí získat co nejvíce bodů už v tuto chvíli, no a s nahitovaným Caparzem to samozřejmě může jít o něco málo lépe, bordel se teďka musí kryt především ten čort, ze kterého může za malou chvíli přijít jak Monty, tak také další jeho spoluhráči, takže uvidíme, jestli náhodou tady bordel nepředvede nějaký ten double triple kill, který mi zpomalil celou tady tuto situaci, nakonec nenahitoval ani jedno z nich, hráči se tady naskákali jednoduše na ten CT spam. A nakonec to bude mid to be, hezky zahrané ze strany Suby, ale přichází tady také nějaké ty killy ze strany Rennes, Twist a Tomsik si tady připsali každý po jednom fragu. Je tady teďka celá situace 3 versus 3. Jeden z hráčů se stále nachází na tom Bčkovém plantu. Monty mezi tím zabil Borilla, který skákal na CT spawn. 2 versus 3 pro, tedy 3 versus 2 pro Subu, 2 versus 2 Tomsik srovnává. A tohle bude ještě dramatický závěr, protože jak můžeme vidět, tady je pouze 15 sekund a to není dost času na to, aby se Caparzo dostal z největší pravděpodobnosti na ten Ačkový site. Ne, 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 tohle už opravdu nebude stačit a tím pádem tohle kolo by z největší pravděpodobností mělo jít na stranu týmu Esuby, pokud ještě náhodou tady ještě neumře poslední hráč. Ne, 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 ten nakonec neumře, nakonec se Tomsik ještě připíše jeden frag na svoje konto. No a my tady máme tedy pátý bod i na straně týmu Rennes. Vidíme, že čo sa týka Rennes financie, ale nakonec nakúpili, majú tam celkom dobré nákupy. Jeden hráč bude mať pravdepodobne nejakú pištolku a to bude asi Blady to, ktorý ja dokonca kúpil brokovnicu a na druhej strane vidíme tam dve pištolky a to 250-ková Digla. Monty, Venky majú takéto zbranie. A rozostavenie hráčov týmu Esuby, zas opäť ten mid, že by smog mi tu byť teraz. A rozostavenie zasa Rennes, 2B, jeden short a 2 long. A pozrite sa teraz, Caparzo takto na drzovku vybehol na ten CT spawn. Ale misol, to je pečko, má len 28 HP a Tomsik vytiahol spod bečka a zabíja Blue'a. Ešte mu tam ide pomôcť Benky Caparzovi, ale Benky si akorát bol iba tak ukradnúť zbraň. Uvidíme tedy, jakým způsobem to Esuba s tím horším nákupem vymyslí. Dva hráči na straně Rennes už jsou recitovaní, ale na straně Esuby naopak už chybí Blue. Vypadá to, že tentokrát to možná už konečně půjde přes ten short, to znamená, teďka tady se prověří Bordela, ten nakonec zabíjí vypadne ze strany Esuby, to znamená Caparza. Teďka už je to situace 5 versus 3 a tady už by to opravdu měli hráči ze strany Rennes zvládnout. Tady přichází hot AKčkem, to znamená, to nevypadalo ani flash, to znamená, Bordel se vůbec neokáže. A tady opravdu zajímavě Monty zkoušel si tak nějak dojít pro nějakou ze zbraní, která tam ležela, ale to nakonec stálo život a Bordel si nakonec připisuje také třetí kill a končí tady toto kolo, díky kterému Rennes získávají šestý bod a my se v tuto chvíli podíváme na poslední kolo první poloviny, ve kterém Esuba nemá až tak dobrý nákup a tím pádem Rennes tady mají velkou šanci na téměř dotažení výsledku. Toto vyzerá velmi dobré pro tento tým Rennes, že dají to aspoň na to 7. kolo a uvidíme, Esuba zvolila taktiku pravděpodobně Rush Long. Ale pozri sa, štvorica hráčov z týmu Rennes na longu, tak toto hádam je Twist zabija Blue'a. Ešte tam sú ďalší traja hráči a Monty umiera, ešte Henky, pozrite sa, urval Bordela, ale tam Tomsik, Blady to a Twist, ktorí pridávajú fragy pre svoju stranu a tým pádom získavajú 7. kolo pre svoj tým. Tak určitě teďka můžeme vidět, že ta hra ze strany Rennes se nám trošičku zlepšila, 7 bodů nezískali ani po celé první mapě, takže vidět, že ten pick Dustu až není až tak špatný. Teďka těžko říct, jak právě Rennes zahrají tu teroristickou stranu, na kterou se v tuto chvíli podívají. Suba ta bude hrát takový ten svůj, tu svoji klasiku 2-1-2, což je prostě na tom Dustu téměř u všech týmů. No a naopak teďka Rennes bude muset předvést něco kreativního, díky čemu se dostane buď to na ten Ačkový nebo Bčkový plant. Zase teďka hodně bude záležet na tom prvním kole, ve kterém by si daný tým po výhře mohl připsat další dva body, to znamená najednou to by to mohlo být pro Rennes 10-8 nebo pro Esubu naopak 11-7, takže těžko říct, jak to bude a hlavně kam se tedy Rennes v tom prvním kole vydají, jestli to bude Bčko, což samozřejmě Rush B,
to všichni známe. A nebo to naopak bude třeba split náčko. My tady každopádně máme na malou chvíli ještě pauzu. Myslím si, že tam jeden z týmu dokonce tu pauzu vyvolal, protože se nám tady stále objevuje ta jedna sekunda, ale budeme doufat, že za malou chvíli se nám už tady i ta druhá polovina nějakým způsobem rozjede. Ano, přesně tak, Twist už napsal, že to tady ready a nám se tady už tady odpočítá posledních pár sekund k tomu, aby se nám tady ještě jednou odečetla ta poslední sekunda a poté dalších 12 sekund, díky kterým, nebo po těch se nám už samozřejmě to poslední, nebo spíše první 16. kolo rozjede a také tady uvidíme, kam nakonec Erinez jakožto ty teroristi zamíří. Vidíme, že Bordel koupil dva fleše plus smoke a Blady to molotov. Vyzerá to, že půjdu asi ty schody. Nepůjdu nakonec zraž Bčko, ako by to možno každý asi čakal. A vidíme, Tomsik dává svému spoluhráčovi nějaký ten boost, na tom jde. A už tu padl smoke na short, takže Blady to háže flash a už jsou tam rašují, ale short mají čistý. Vidíme, že dvojica hráčů z týmu Esubi je na longu, takže budu musieť dobehnúť na ten plant. Oh, pozrite sa, Henky teraz krásnou jedničkou na Blady, tam pozrime, aha, oh, môj bože, triple kill. A Monty pridáva ďalší kill na svoju stranu a ostal už len Hazard sám proti štvorici hráčov. A Blue teraz predviel Blue. Teraz krásnou jedničkou na Hazarda. A co se mi líbí, tak je taky chat, který tam teďka Blade tak nějak schrnul celé tady tohle první kolo. Prostě já to jebu, to tak nějak odpovídá tomu, co teďka Henky opravdu předběhl, protože ty tři hlavy, které tam poslal, hlavně ta první, ta byla neskutečná. Ano. Přišlo mi, že ten crosshair byl trošku vedle, ale Henky s tím tak krásně cukl, že ta hlava tam prostě skočila úplně sama. No a díky tomu tedy Esuba zase má ten trošičku lepší nákup, ale Hazard teďka využívá scoutu, který si koupil a hezkou hlavou posílá Zenika Parza. Takže teďka zase trošičku lepší výchozí situace minimálně v tomto 17. kole pro tým Erinez, který ale ten nákup rozhodně nemá až tak silný, jak můžeme vidět, Bordel dokonce pouze P250, stejně jako Blade, ten k tomu má alespoň nějaké ty granáty. No a my tedy uvidíme, jakým způsobem to teďka tady Hazard se svým scoutem a dalšího spoluhráči vymyslí, když mají tu výhodu alespoň toho jednoho hráče v poli. To vyzerá pravděpodobně na nějaké to mituby, ale ještě jsem chcel ještě mezi tím povedať, že Kaparzovi boh jako nejde s 5 fragmi na svém kote. Viděli jsme minulé hry, mal dost dobré skóre, ale teraz očividně mu asi nejde tato mapa, nějak mu nesadla. Vidíme teraz Hazard, jde pomalé ty shorty, má na longu jedného hráča a to je Henky, který je tam připravený na tohto Hazardíka, ale pozrime se akorát, Henky se pozrel na opačnou timing, stranu. Timing. A jeden hráč chcel jít cez long a to je Blady to, ale stiahuje to naspäť na byt. Bombu majú v spodných katoch, takže vyzerá to mi tu by, áno, Blady to háže smoke na CT a dvojica hráčov na tom Bčku, Benky a Blue, uvidíme ako si poradia s týmito hráčmi. Vidíme, že majú nejaký taký nákup UMPčko. Má Blue a už pozrime sa, už tam padajú molotovia hráči z týmu Erinez tam akorát nabíja hojo a Bordel zabíja Blue a Benky zabíja Blady, Tatvi zabíja Benkyho a už sú len dvaja hráči ze Subi. Ale pozrime sa, ešte Henky sa nezdáva, zabíja Hazarda, už sú len traja. Týmu Erinez a teraz Esuba musí dobíjať tento bečkový plet. Majú tam smog, musia chvíľku počkať, ale smog akurát by uplynul. Bordel je za kovovou bedňou a ešte Twist je na plente, takže uvidíme, ako si hráči poradia. Teďka rozhodně bude chtít zabít právě Montyho, jestli tam vyběhne, tam zprava by ho měl případně zabít Twist, který se na něj přesně dívá. Na druhou stranu tady Bordel už s tím OMPčkem tady hezky kryje to okno a nakonec to tady krásným způsobem vyřešil Twist s Tomsíkem. Twist tedy dokázal uchránit tu pozici těch dveří, no a Tomsík tam někde od auta zabil i posledního hráče ze strany Esuby. No a tím pádem opravdu tady tento force Erinez vyšel, bylo to hlavně díky krásnému otevření ze strany tedy od to byl, myslím si, že Hazard, který si koupil ten scout a zabil Kaparza, ano, to byl krásná hlava. A díky tomu tedy opravdu Esuba nezískala ty další dvě kola, které jsou občas tak nějak očekávané po tom prvním pistolkovém. No ale teď oni jsou s tím horším nákupem a oni teďka budou chtít předvést něco podobného, jako to v minulém kole předvedl právě Erinez. Celkom akože je to dosť vyrovnaný zápas a teraz Erinez pravděpodobně to dá asi na 9-9, keďže Esuba nemá bohujaký nákup, ale Blue a Kaparzo majú smoky, tak uvidíme, či si zasmokujú tie plenty a využijú tento nákup, ale pozrite sa, Hazard zabíja Montyho a už ďalší umiera a to je Henky ze Subi, rukou Twista a už sú len traja hráči, jeden Ačku je tam pripravený na plente a to je Kaparzo, ktorý teraz akorát avizovaný smok využíva na tom plente, Bordel s Twistom idú cez schody a pozrite, oh. Kaparzo jedničko zabíja Bordel, ešte medzi tým Blue zabil jedného hráča, Kaparzo ďalšieho hráča, zabíja to Twista. Už je tam Hazard a s Tomsikom, Tomsik teraz akorát full outil do smoku, zabíja Kaparza. No máme to situáciu 2v2, Benky, Blue, uvidíme, či sa im podarí zabiť týchto dvoch hráčov. Tomsik teraz akorát ukradol takto šikovne bombu, pomaly si volkuje, plentuje za bedňu.
Hazard ho kryje, ak by mu niekto nablízku tam nabehol, ale všetko je zatiaľ v bezpečí. Jo, pozrite na Tom si teraz krasovničku, ale ešte mu tam pomáha Hazard, ktorý zabíja Blue a Erines. Dotiahli na 9-9. Já jsem tak nějak na chvilku úplně znejistil, jak Tomsik vytáhl místo toho MPčka ten Deagle, no ale nakonec to bylo opravdu perfektní a díky tomu, že Tomsik využil tady tuhle rychlou hlavu, tak opravdu tedy stav je v tuto chvíli 9-9. No a my se teďka podíváme na kolo, ve kterém by se Erines z největší pravděpodobností měli dostat do vedení, protože pokud se podíváme na nákup ze strany Suby, tak ten tam v podstatě chybí. Hráči mají pouze nějaké dvě P250, Benky pouze P2000 a také další dvě základní zbraně jsou u Montyho a Hinkyho a díky nim by tedy Erines opravdu, pokud neudělají nějakou neskutečně velkou chybu, si měli dokráčet k tomu 10. bodu jakožto první tým na této druhé mapě. Vidíme, že Benky tu zase 5200 sám na tom Bčku a štvorica hráčov z Erines sú pripravení vybehnúť na to B. Takže ale vidíme, že Esuba už ďalšieho štyria spoluhráči stiahujú na to Bčko, takže stihnú tam dobehnúť v petici, ale asi nie, teraz už akorát Erines vybiehajú na plen, ale dostali fúfleš a Bordel zabíja Benkyho na tom Bčku. Ešte ďalšie fragy a Bordel zabíja ďalšieho, Tomsik taktiež aj Twist pridávajú fragy na svoje konto, Tomsik zabíja Henkyho a ešte umiera Blue a Erines získajú 10. kolo. Prišli len o spoluhráča a to Bordela, ale nic sa nedieje. No co sa tam stalo, tak je to, že v podstate nikto z hráčov SUB Bordela nezabil. Zabilo spoluhráč, pokud som sa díval správne, pretože nikto z hráčov SUB tam nemiel tú jednu lepku u svého mena. To znamená, nikto si nepřipsal ten kill. Takže tam došlo k nejakému tomu špatnému výstřelu, ale to nic nezmiení na tom, že tedy opravdu Erines využili toho špatného, nebo žádného nákupu ze strany SUB a dostávají sa teďka v tuto chvíli tedy poprvé na této mapě do vedení. No ale v tuto chvíli už SUB je daleko odzbrojenější, než byla předtím a Caparzo tady zase na agresivní pozici hezky otevírá. Uvidíme teďka, jestli se tady počká na dalšího hráče a to se mu nakonec krásným způsobem povedlo. I Blade tuto chvíli už tady leží na zemi. No a Twist s Hazardem a Bordelem to budou mít proti pětici zcela ozbrojeným a také nepoškozeným hráčům ze strany SUB strašně těžké. Ano, ano, určitě, hej, mají ještě dostatok času. Twist vyčká v týka, to dostal tam teraz akorát druhý smoke, takže bude si muset počkat. Ale hráči z týmu SUB vôbec nevyťahujú to Bčko. Vidíme, že na mide sú pripravení Bordel so svojím spoluhráčom Hazardom. Pôjdu mid to B alebo budú troška špekulovať cez ten mid. Pravdepodobne vidíme, že jeden hráč z týmu SUB je na tom CT a Bordel teraz zabíja akorát Caparza. A tým pádom znižuje počet hráčov za SUB. Víme tedy, jakým způsobem to ještě Esuba, nebo spíše Erines zvládnou, protože ti mají Bordela na 9 životech nebo 8 životech a to je opravdu strašně málo a tím pádem si myslím, že tady pokud zase Esuba neudělá strašně velkou chybu, tak se ani hráči nedostanou, nejspíše na ten plant, tam v tuto chvíli není vůbec nikdo, Monty se ještě více stavuje směrem na long, takže háčkový plant je téměř úplně otevřen. Ano, přesně tak. Já jsem se teďka nebyl jistý, jestli jeden z hráčů, kterým je tedy Henky, se nenacházel na tom shortu. Nebylo tomu tak. Byl na CT spavnu. Teďka uviděl hlavu svého soupeře, ale musí se raději stáhnout, protože z toho úhlu, ve kterém byl, by měl samozřejmě tu pozici o dost horší. Bomba tedy nakonec bude položena. No a hráči Erines naopak teďka můžou nějakým způsobem ještě defovat tuto bombu a pokud by se jim to povedlo, tak by to byla dobrá práce pro tento tým, protože by dokázal Esubu znovu zahnat do Eka a to je přesně to, co oni potřebují. Oni potřebují získat hned několik bodů za sebou. Nesmí to furt měnit, nesmí to být jeden bod pro Esubu, jeden bod pro ně. Každopádně ten bod nejspíše přijde. Hazard teďka využil, přestože byl ve smoku, tak první, druhý frag padá na jeho konto. No a teď už je to tady celé na něm, protože v tuto chvíli umírá jeho spoluhráč Bordel. A ten si ještě ale staží nějakým způsobem to tady zvládnout. Zabíjí také Henkyho a Monty to teďka nebude mít vůbec jednoduché. Bomba tíká už opravdu hodně rychlá a nakonec to zvládá hezkou hlavou, ale ten čas je neúprostný a bomba nakonec tedy vybouchne a Erines získají 11. bod a Monty ten nezíská už vůbec nic. Fúha. Takže toto je dosť vyrovnaný zápas. Sme mohli vidieť na tej predošlej mape Mira, že tam bolo jednoznačne pre SUB dosť vysoko vyhrali a teraz Erines na tejto mape, čo si oni sami zvolili, zatiaľ dominujú. Opravdu je super, že Erines se tady v té druhé polovině probudili, protože jak už jsem řekl, já mám rád vyrovnané utkání a tím pádem budu velice rád, pokud se podíváme i na tu mapu třetí, kterou by byla tedy případně cash. My tady každopádně vidíme open frag od Henkyho, Tomsik to ale zase na tomto hráči velice rychle vrací. Připisuje se také druhý frag na Montym. No a teďka vidíme Caparza tak nějak schovaného ve smouku. Ten opravdu počká jenom na to, až se mu smouk rozplyne, aby ještě teoreticky využil své pozice. Krásným způsobem teďka uviděl aspoň tedy bombu. No ale teďka po té, co se mu tady rozplyne, ten smoke, tak pošle jednu rychlou hlavu, druhá už tedy není navázána, ale alespoň ten jeden hráč upadl.
No a teďka to už je tady celé na Blueovi a Benkim, aby ještě si nějaký ten frag připsali. Tomsik na 23 životech, ten tam ještě může nějakým způsobem padnout a nejspíš také padne, protože tady chudák úplně sám a v tom pitu to bude mít hodně těžké, hlavně když si tam v tu chvíli měnil zbraně. Takže znova je to situace 2 versus 2, hráči jak Benky, tak také Blue si vezmou nějaké ty zbraně a uvidíme, jestli se ještě pokusí dobít ten Bčkový plant, který je v tuto chvíli zcela nechráněn. Twist už čeká na tom midu, aby případně zastavil nějaký ten pressure od svých soupeřů a naopak tedy Hazard už za malou chvíli položí bombu a teď to bude hodně záležet na Twistově, jestli si hráči SUB neskontrolují tady tuto pozici, protože to pozice, na které hráči stojí opravdu hodně často, Twist by malou chvíli možná měl být a nakonec to krásným sprayem zvládá a připisuje si hezké dvě hlavy. A už se pomaly vzdialuju, tým Erines od SUB, už je to 12-9 pre Erines. Vidíme na straně SUB dvě AWPčka, dokonca Benky a Caparzo. Na druhé straně bude nějaké AWPčko, ano, vidíme, že Bladed. Dokonca Bordel si zobral AWPčko a rozostavia to tak asi pravděpodobně jako defaultně, vidíme, že dva hráči pred longom, jeden bude mať kryť mid, jeden ještě s bombou a to je Bordel s AWPčkom na tom ide pozerá dvere. Na druhom konci má tam Caparza, Caparzo vieme, že je šikovný AWPčkar, takže uvidíme fight možno mezi týmito dvomi hráčmi a vyzerá to tak aj, že hej, Caparzo si tam skáčka a Caparzo zabija Bordela a cez smoke dokonca, takže Caparzo veľmi šikovne teraz s tým AWPčkom zahral, na tom ide a tým pádom zatiaľ máme, čo sa týka počtu hráčov, 5-4. Neříká se tomu suicide jenom tak, opravdu Bordel probíhal tou nejužší pozicí, kterou má Caparzo samozřejmě naučenou a přestože tam ten smoke tedy byl, tak věděl kam přesně zamířit a tomu tedy vyšlo na výbornou, to znamená Bordel už tuto chvíli nebude moct pomoct svému týmu a to je samozřejmě dobrá zpráva pro SUBu, protože ta bude muset teďka dotávat to tříbodové manko, které teďka si RNS v posledních kolech krásnou hrou vytvořili. No a naopak Esuba, pokud by ztratila i třeba toto kolo, tak by se dostala do dalších velkých problémů, protože by měla zase špatnou ekonomickou situaci. Ale jak to zatím vypadá, tak ten open frag by měl stačit, protože Caparzo se tady nám teďka v tomto kole hezky rozstřílel, přišel si už také druhý frag, Blue se k němu hezky přidává, Hazard to tady zkouší přes okno a nakonec si připíše alespoň hezky jeden rychlej nozum. Teďka se tady bude muset ještě poprat s Bluem, ten si samozřejmě může počkat na své spoluhráče, který už opravdu hodně rychle míří přes dveře a tohle už tedy nebude další frag. Hazard už tedy také padá a Esuba získává na mapě raz 2, 10. bod. Pozrieme sa, ako sú hráči na tom zoskore. Vidíme, že Hazard s 20 fragmi na svojom konte a na druhej strane za SUBu je hráč Blue s 18 fragmi. Celkom dosť sa vzdialil, čo sa týka. Vidíme, že Benky ten pravdepodobne má naplentované s 9 fragmi na druhom mieste a pod ním Henky s 13 fragmi, takže nejaké tie bombičky tam asi boli plentnuté. Ale to nič nemení na tom, že máme stav 12-10. Prejerine sa potrieť a teraz akorát Henky zabíja Tomsika a ešte Hazard double kill s tekom. Pozrite sa, ako famózne zabil týchto dvoch hráčov na tom longu. A tým pádom long je čistý a Caparzo s Bluom sú na CT. Uvidíme tam boost hore na plant. A nie, Caparzo pozerá do smoku a taktiež ešte na CT jeden hráč, dokonca trojica hráčov sú na tom ide. Ale Erines stále vyčkávajú, vôbec nešli na ten long. Stále tam stoja, nejdu vôbec to Ačko, tak neviem. Až čo budú vymýšľať za taktiku. No všichni tři hráči, nebo tři ze čtyř hráčů jsou docela dost rozlitovaní, takže uvidíme, jestli nakonec zamíří přes ten long, který je hezky postavený Caparzo, který by minimálně ten první frak nejspíše dokázal získat ve prospěch SUB a tím pádem srovnal na situaci 3 versus 3. Hráči se každopádně teďka už přesouvají přes teoretický spawn, spíše směrem k Bčku, na které se v tuto chvíli nenachází vůbec nikdo, za malou chvíli tam zamíří Benky a ten se tedy postaví do okna a bude doufat, že tu první střelu trefí, protože ta je opravdu důležitá. Nakonec se posunul ještě více do toho Bčkového sideu. No a teď už to tady bude celé na něm, protože oba dva hráči to mají, oba dva jeho spoluhráči to mají strašně daleko, jak Blue, tak také Caparzo, to mají prostě přes celý mid. No a jak můžeme vidět, tak také jeden z hráčů, a to je Hazard, tak ten se nachází v Ačkovém pitu. Caparzo každopádně trefil, Benky také, a teprve teď Blade popravil krávě kapitána, takže kapitán popravil kapitána, situace 2 versus 2, bomba je položena, Blade získal vypo ve svůj prospěch, Bordel pouze 15 životů a ten se tady malou chvíli potká s Bluem, ten by teďka měl hlavně ležet na zemi, protože pokud Bordel ukáže svoji hlavu, tak těch 15 životů mu může velice rychle právě Blue ubrat. To se nakonec stalo. Blade je v klačové situaci 1v1, nakonec si tedy zvrádá a jak už to správný kapitán Erines pomalinku, ale jistě možná dopomáhá k tomu, aby jsme se tady opravdu podívali na tu třetí mapu, kterou bude tedy případně cash. No, vyzerá to tak, že asi Erines dají další kolo, pozrime se na ekonomiku SUB, je to velmi zlé, Monty jediný. Ako som spomínal, ten si vie nejako troška pošetriť. Má 3800 dolárov. Áno, áno. A
Vyzerá toto na nejaký default zatiaľ. Čo sa týka hazardu, vyčkávajú a Esuba postavila trojicu hráčov na long. Dvoch na Bčko, mid je otvorený. Pozerajú to z Ačka, pozerajú to z Bčka ten mid. Uvidíme, jakým způsobem teďka tady Esuba aspoň se třeba dostane k nějaké té zbrani P250 nebo 5-7, na kterou má Monty, ten jak říkáš má vždycky trošičku více peněz, Henky také nakonec zvolil něco dost podobného, tak ty zbraně se dají využít velice pěkně, 5-7 na 20 nábojů, to se dá opravdu strašně dobře zažitkovat, ty hlavy tam se s ním dají sázet velice pěkně, Kaparzo nám to taky přímo na této mapě před malou chvíli předvedl. No ale my tady vidíme prvního odvážného a tím byl Monty, ten ale nic moc velkého nemyslel, Blade mu poslal velice rychlou lavu, uvidíme kam nakonec tady Erine zamíří, vypadá to, že Faker tak trošičku spíše mid to be, protože ten smoke tam padl velice rychle, ale celá čtverice hráčů se nachází na Ačkovém shortu a uvidíme, jestli tam nakonec tedy namíří. Henky teďka tady čeká s 5 na jednoho opozdilce, kterým se stal Hazard, ale ten tam zatím nemíří, ten se tak nějak rozhoduje, jestli tam tedy půjde nebo nepůjde, no a nakonec se možná teďka na close combat potká právě s tímto hráčem a Hazard využívá svého AKčka, zabíjí Henkyho, situace 5 versus 3 a tohle by si Erines už měli pohlídat, protože ten nákup, který Esuba má, tak není úplně dobrý a tím pádem bomba, která už v tuto chvíli sebe jistě tíká na tom Ačkovém sideu, by za malou chvíli buď to měla vybouchnout, anebo tady ještě přijde další rychlý frak od Hazarda a zabije také posledního hráče, kterým je Benky a ten se v tuto chvíli nachází na teroristickém spavnu. Benky kebyže ještě, aspoň tento hráč kebyže urve nějakou zbraň a sejvně, to by bylo velmi dobré pro Esubu. By potom mohol někomu něco koupit, ale asi teraz natrafí na Tomsika. Tomsik vyhrává tuto situaci a Erines vyhrává 14-10 proti Esube. A Esuba, čo se týká financí, vidíme tam Blue, má tam Famas. Vidíme M4 Montyho, taktiež Henky M4 a ještě jedného Famasa plus Kaparzo si koupil jeho obľúbenú scoutku, s kterou dokáže dať frak aj cez dvere. Na tom ide, už jsme viděli jeden wallbang. Uvidíme. A vidíme, že bordel ide pre to Bčko. Má tam dvojicu hráčov, jedného hráča má tam celkom na blízku, takže uvidíme, či Blue sa tam ukáže, alebo ukáže sa tam Benky. Teďka bude opravdu záležet na tomto kole, protože Esuba, pokud ztratí ten nákup, který v tuto chvíli má, tak do toho map pointového kola pro Erines se postaví se strašně špatným nákupem. Tam by byly maximálně nějaké ty pistole a kevlar. A to je rozhodně kombinace, která nezní úplně výherně, ale nebudeme předbíhat. Erines teďka musí dobít jeden z těch plentů, Twist už se v tuto chvíli nachází v pitu, což je rozhodně dobrá pozice k tomu, aby tak nějak otevřel třeba na jednom hráči, který se nachází na Ačku. Uvidíme každopádně, jestli mu to vyjde nebo nevíde. Tam se nachází netka několik hráčů a vidíme, jak Hazard pomalinku ale jistě postupuje přes ten short a tam je proti němu nachystaný Henky. Uvidíme, jak to tady nakonec vyjde. Tady přichází hezký molotov. Henky musí utéct z této situace, ale toho nakonec stálo život. Hazard tedy otevírá. Kaparzo teďka taky schytává nějaký ten zásah, dokonce mu tady padá i nějaký ten molotov. V tuto chvíli si Hazard připisuje také druhý frak. Monty to tady zkouší zpomalit, ale zabil pouze jednoho z hráčů. Hazard si připisuje třetí frak a ten opravdu tedy chce rozhodnout tady tento duel až na té třetí mapě. Bordel si teďka hezky počkal na jednoho z hráčů, který chtěl přijít přes mid a Blue. Je poslední naději a ten se v tuto chvíli skrývá v horních katech, protože ví, že tohle kolo není kolo, ve kterém zastaví Erines od zisku 15. bodu. Takže vyzerá to dost slubně, že půjdeme na třetí mapu. Třetí mapa má být jaká? Třetí mapa bude cash. Cash. No, tak to bude, uvidíme, který tým zahrá tuto mapu lepše. A postupí do grand finále. Grand finále tedy samozřejmě se nám pomalinko jistě blíží, my se ale samozřejmě po tomto zápase přesuneme do losers bracketu, kde nás bude čekat ještě taky pár zápasů, jsou tam rozehrané nějaké ty BO1 a celé finále losers bracketu je BO3, takže o nějakou tu dávku Counter Strikeu rozhodně ještě v tuto chvíli nepřijdete, tady byla přestřelka opravdu do posledních milisekund, no ale nakonec tedy Blue přežil. No a my teďka tady uvidíme, co Esuba vymyslí s průměrem 2 500 dolarů na osobu, protože to je opravdu málo. Vidíme tam tedy nakonec nějaké ty Famasy, vidíme tam také Mac u Montyho a nakonec pouze tedy Kaparzo s 5-7, ale to zase chápu, 5-7 teďka Kaparzo na této mapě využil velice pěkně. No a naopak Erines 5 a 4 AKčka a jedno vipo. To by opravdu mohla být ta výherní kombinace a my tady uvidíme, jestli tomu tak nakonec bude. Hazard v minulém kole si přitáhl 3 strašně důležité fragy, pokud by tomu bylo i tentokrát takhle, tak si myslím, že opravdu tady dotlačí svůj tým k té třetí mapě a to by byla tedy opravdu cash. Ano, ano a toto pozrieme se ještě jako hráči mají skoro a vidíme, že Hazard s 28 killmi na svém kontě dost vysoko, čo se týká
Timo Erines dosť sa od nich vzdialuje. Takisto aj čo sa týka Esuba, tam je Blue, ktorý má 19 fragov a pozrieme sa na skodok. Teraz Hazard natrafil na Henkyho a Henky vyhráva túto situáciu. Ešte Twist zabíja Henkyho a Monty zabíja Twista. Výmena fragov, ale ešte vo štvorici Esuba proti trojici hráčov Erines. Caparzo je schovatý stále na tom plente. Má si celé 5-7, teraz krásne hečko posiela na tie schody a ešte si hádže smoke pod nohy, aby neurojil, ale natrafil na ďalší Molotov, a ktorý mu nehal 55 HP. Tomsik umiera rukou Montyho a už pre Erines to bohu ako teraz nevyzerá, ale Caparzo ešte zabíja Bordela. A ostal Blady to so 7 HPčkami proti trojici hráčov Esuby. No co ještě horší je samozřejmě to, že přestože Blade by tady třeba mohlo zabít jednoho dva hráče, tak bomba leží samozřejmě v obklíčení hráčů ze strany Esuby a ti teda zvládají první map point svého soupeře tak nějak odolat. A tím pádem se tady za malou chvíli podíváme na 27. kolo, ve kterém Esuba stále ten nákup nebude mít úplně ideální, protože ani Blue, ani Henky se nedostanou k nějaké té lepší zbraní, takže předpokládám, že tam jeden z jejich spoluhráčů jim ještě nějaké ty zbraně rozhodí, bude se to doplňovat nejspíš zase Famasy a tady tím je to trošičku levnějšími zbraní. No a Blade na druhou stranu si savne tady tohle svoje AKčko, přestože má na svém účtu 6500, tak je zbytečné, aby o tuto zbraně v tuto chvíli přišel. Jak můžeme vidět, tak Hazard díky 28 fragům, neskutečné číslo. Až teprve teď jsem si všiml, že až tak dominuje na této mapě, tak ten tam měl opravdu peněz dost a díky tomu tam samozřejmě rozhodil nějaké ty další potřebné zbraně pro svoje spoluhráče. No a na druhé straně to tedy nakonec kombinace hned dvou AKček, dvou M4 a také jednoho VIPa, takže těch financí jsem nakonec nastřádal trošičku více, než jsem si myslel. No a pro Esubu je to teďka opravdu kvalitní nákup, ale i na straně Erines je to dobrý nákup, takže uvidíme, kdo nakonec s taktikou tak nějak vyhraje. Hazard otevírá, znova to bere tak nějak na sebe, ale zbývá mu pouze 7 životů. Caparzo teďka zabije jednoho z nich, Bordel to zase vrací. Je tady strašně velká přestřelka. Caparzo zabil potom zase zpátky Bordela. Blade už tuto chvíli také leží. No a teď už je to tady zase celé na Twistovi proti třem hráčům a tento bude mít tady v těch spodních katách strašně složité, protože proti třem téměř nepoškozeným hráčům na straně Esuby to prostě asi nepůjde vyhrát. Toto vyzerá, že by to Esuba dala na 15-15 na remizu, na prodloženě. Určitě by to bylo zajímavé a jak říkám, mám rád dramatické finále všech možných zápasů a všech možných map, takže já se tomu úplně nebráním. Na druhou stranu si myslím, že tady tomuto zápasu, tady tomuto tedy finále Winners Bracketu by slušela i ta třetí mapa, takže přestože by to třeba bylo 15-15, tak teď trošičku úspěch na této mapě, kterou je tedy Dust 2, přeju víc Erines. Tak uvidíme na té mapě, jak se to bude prodlužovat na té mapě, když, nevím, tamto je taká mapa, si myslíš, že víc CT alebo T? Cash, těžko říct, bavil jsem se tam právě s hráči ze strany RNS, ti říkali, že v dnešní době je to možná i trošičku více teroristická mapa, nebo jim to aspoň v posledních zápasech tak připadalo, takže zase je to mapa, která už se v dnešní době nedá určit, jaká to je v podstatě mapa, každému týmu, každému hráči to sedne trošičku jinak, ale pokud by Hazard střílel i na té třetí případné mapě stejně dobře jako na té druhé, tak si myslím, že to bude zase vyrovnaný zápas a může se zase rozhodnout až klidně za stavu 16-14 nebo něco podobného. Uvidíme, a Caparzo na keši jsme mohli vidět, že dost dobře exceloval s tím AVPčkom, na tom jde hlavně za stranu teček, takže uvidíme, uvidíme, ale tak vraťme se ještě k tomuto. Máme to 15-12 pre tým Erines proti týmu Esube. Vidíme nákup na obidvoch stranách, ako Erines má full nákup, zas Esuba taktiež full nákup, vidíme, že Caparzo s AVPčkom bude zas opět asi na tom jde troška robit tam problémy, ani jde na long. Je na long, alebo si pokryáčko a rozostavenie zase také klasické. Traja, 2B, mid odkrytý. Vidíme, že Blue má len 17 HP, pozrite sa, dostal hit pravdepodobne cez dvere od hráča Bordela, ktorý má AVPčko a snažil sa predierovať a celkom aj úspešne. Teďka bude strašne složité, nebo spíše složité.